Tak se na to můžete podívat zase trošičku blíž. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Jdeme žrát. Dneska se tady spolu podíváme na jeden podnik, který jsem nedávno v okolí objevil. Jmenuje se Beach Club Pládví, nachází se na Praze 8 a je to takový areál, kam lidi chodí na plážový volejbal. Mimo jiné je tam ale i restaurace, která nedávno začala dělat dovoz a my se na ten dovoz dneska podíváme. Objednal jsem si tam dokonce i nějaký pití. Sice není jich vlastní, ale ještě jsem ho neměl, tak ho tady spolu ochutnáme. Tady máme dokonce 4 sety s příborama a ubrouskama a ještě pár ubrousků navíc. Tak tohle je velice pěkné, děkuji. Co se týče dovozu, tak za ten jsem dneska zaplatil 39 Kč přes dovozový server. Můžete si to tam samozřejmě vyzvednout i zdarma osobně. Na dovoz si říkali maximálně 50 minut a dneska mi to všechno stihli připravit a přivést za příjemných 32 minut. Za každý obal si navíc ještě připlatíte dalších 10 Kč. Pojďme v rychlosti zkontrolovat nějaký teploty, protože vidím, že jo, to, co mělo být teplé, tak skutečně teplé je. Zkusíme to takhle přes ten obal. I přes ten to má, jak vidíte, 46 stupňů. Já vůbec nevím, co je co teda, i když je to tady podepsaný, ale moc to nejde přečíst. Tak jo, tohle jsou žebra, už vidím. Tak i ty mají nějakých 46 stupňů. Tyjo, ty žebra voní úplně krásně. Pojďme se podívat, co všechno jsem si objednal. Jako první jsem si objednal nealkokul, jablko a hruška. A dostal jsem nealkokul, malina a borůvka. Ok, já jsem popravdě váhal, jestli si mám dát tohle co, anebo tu hrušku, ale sice by si to nemělo stávat, ale dneska to asi nějak přežiju. Teď musíme trošku čítovat, abych poznal, co je co teda. Tak tohle, přátelé, by mělo být krutí suvlaky, okurkové caciky, čerstvá zelenina a grilovaný pita chléb za 169 Kč. Pojďme si to nějak zvážit v rychlosti. A tohle i s obalama má 468 gramů. A ještě než to začneme ochutnávat, tak vám řeknu jednu zajímavost o této restauraci, nebo v čem by měla být zvláštní. Jelikož se nachází v areálu sportoviště, tak i to jídlo by prej údajně mělo být ne úplně nezdravý. A o to se prej má postarat jejich šéf kuchař Milan Jantáč, který pracoval v zámecké restauraci Chateau Saint-Havel. A aby to bylo zdravý, tak se na tom prej ještě podílí výzkumník v IKEMu a nutriční specialista fotbalové reprezentace Pavel Suchánek. Věřím, že spoustě lidí tyhle jména něco říkají. Mně říkají hlavně to, že se dneska nejspíš velice dobře najíme, což upřímně doufám. Pojďme se podívat, jak to jídlo ve skutečnosti vypadá. Máme tady krutí suvlaky, což jsou vlastně takový malý špízy, který by měly být grilovaný. Tady máme caciky se zeleninou, tohle vypadá a hlavně voní dost pěkně. A jako na první pohled i ta porce vypadá velmi solidně. Tady vám přiblížím masíčko trošičku blíž ke kameře, aby se vám úplně decentně zbíhaly sliny, ale mě se zbíhají hodně, protože já cítím i tu vůni, která je úplně krásná. A přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeji dobrou chuť a já už to jdu konečně ochutnat. Přiznám se vám, že když jsem viděl to krůtí v tom názvu toho jídla, tak jsem se fakt bál, že to bude suchý. Protože v 90% těch případů je bohužel to krutí maso vysušený. Nicméně tady to možná i vidíte, že skutečně se jedná o krásně šťavnatý maso. Parádně okořeněný. Já s dovolením bych si ho namočil takhle do toho caciky. Jako kamarádi, pochutnávám si dost. Tady máme trošku rozmočenou pitu nahoře, která ale i tak chutná dobře. Já bych to s dovolením takhle nabral ještě. Nebudu vám lhát, je to výborný. Je to rozhodně mnohem lepší, než jsem čekal. Krásně česneková chuť u toho caciky. Výborný maso. Úplně každou složku tohoto jídla si užívám maximálně. A je to pokrm, kterýmu asi nemám co vytknout. Takže za mě krásných 10 bodů z 10. A jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat dál. Jako další teď máme pokrm, který asi stěžka jde nazvat zdravým. Jsou to pečená vepřová žebra, hojsin omáčka a červený coleslaw salát za 195 Kč. Pečená vepřová žebra, hojsin omáčka, červený coleslaw, grilované rajče, smažená cibulka a opečený chléb. Tady máme žebra asi se zeleninou.
A i s krabičkou to váží 598 gramů. Tak, teď máme ten Koleslav. A tady krásně opečený chlebík, který nám trošičku mezi tím i změkl. Jako takhle, na první pohled to nevypadá sice špatně, ale když se podíváme trošku pozorněji, tak tady máme ne ty úplně masitý žebra, ale spíš ty tučný. Uvidíme, jak to bude vypadat, až se do toho pustíme. Když se na to můžete podívat zase trošičku blíž. A když odhrnem ty samotný žebírka, tak ty vidíme smaženou cibulku a tady dole pod tím ještě grilovaný rajče. To grilovaný rajče by mě sice mohlo trošičku podplatit, ale uvidíme. Nejdřív ochutnáme Koleslav, neboli Coleslaw, říkejte si to, jak chcete, z červený řepy. Čerstvý křupavý červený zelí, který je zjemněný tou nějakou majonézovou omáčkou. Jako doplněk nebo spíš příloha k něčemu tak tučnému, jako jsou žebra, podle mě OK. Pojďme si jedno to horní takhle vzít. Jak vidíte, tady na povrchu je pomazaný tou hojsin omáčkou, předpokládám. A jdem to ochutnat. A jako z té strany jaký, tak je to víc než v pohodě. I to množství tuku je tak akorát, samotný maso úplně jemňoučký. Ta omáčka je taková spíš sladko-kyselá. Dobře, beru to zpátky, jsou to úplně skvělý žebírka. Jak se mi na začátku zdálo, že toho tuku je tam moc, tak ne, úplně akorát. Co bych ještě chtěl ochutnat zvlášť, je za první ta cibulka. Dobře, tam asi nic zvláštního, prostě smažená cibulka. Ale co to rajče grilovaný? No, spíš než grilovaný bych to nazval lehce ohřátý, ale už jenom za to, že tam je, tak to můžu pochválit. Každopádně s žebrama i vlastně s celým tím jídlem zase velká spokojenost. Tohle je to za těch 195 korun, nebo kolik jsem říkal, za mě jo. Krásný 9 bodů z 10 a tohle to si určitě někdy s radostí zopakuju. No a my se můžeme vrhnout na třetí jídlo a tohle by měl být grilovaný vepřový hřbet s pepřovou omáčkou a restovanou zeleninou z batáty a bylinkami za 145 korun. A já bych to... Ony všechny ty předchozí obaly byly papírový, že jo? Takže teď máme jediný skleníkový obal, který bohužel nejde otevřít jednoduše, tak to půjde složitě. Každopádně, musím vám říct, že když jsem to otevřel, hlavně tu zeleninu, tak její vůně je teda výborná. Já vám to zase takhle přiblížím na kameru, pomalu, abyste se podívali. Teď máme to samotný masíčko s omáčkou a půjdeme si to zvážit. Má to 383 gramů. Teď máme takový menší vepřový steak, který rovnou i ochutnáme. Tak, jdeme na to. Jemné vepřové masíčko, ale přátelé, ta omáčka, ta teď hraje mnohem důležitější roli, protože ta je tak neskutečně pepřová, že hned po prvním soustu to pořádně cítíte v puse, ale jako výborná. A i s tím vepřovým masem teda parádně ladí. Co pak teď máme za zeleninu? Nějakou papriku, nějaký batáty. Já to možná zkusím taky s tou omáčkou. Výborná grilovaná zelenina, ale asi jsem ji měl ochutnat před tím steakem s pepřovou omáčkou, protože ta pepřová chutně teď bude provázet asi dost dlouho, ale jako parádní jídlo, který zase za ty svoje peníze, těch 145 korun, podle mě tak akorát. Jakože za mě úplně skvělý oběd, který i vypadá poměrně zdravě. Já si myslím, že dalších výborných 9 bodů z 10. Pojďme se asi trošičku neutralizovat chuťový buňky. Máme tady krásně vychlazenou Cool. Nevím, co to je, jestli je to limonáda, nebo jak by se to mělo nazvat. Píšou tady míchaný nápoj z piva, alkohol maximálně 0,5%. A jak jsem říkal, malina a borůvka. Otevřem si to. A na zdraví. Tak pepřová chuť je pryč. Je to teda hodně perlivý, má to dost podobnou konzistenci jako pivo, překvapivě. Co se týče chuti, tak malinu tam popravdě skoro vůbec necítím, ale ta chuť borůvky je tam víc než výrazná. A jako jo, je to dost příjemná věc a úplně si dokážu představit, že bych si něco takového v restauraci dal nebo prostě někde na zahrádce v teplým počasí. Proč ne? Bodově, kdybych měl popsat tu chuť a měl bych být objektivní, tak by to bylo asi na 8 z 10. Je to opravdu fajn. A teď o to víc chci ochutnat ještě tu hruškovou verzi.
Tak hlavní jídla máme za sebou, zdraví i nezdraví. Nápoj máme taky za sebou a myslím si, že si zasloužíme odměnu ve formě desertu. A ten desert dneska představuje tato palačinka. A konkrétně je to palačinka s limitkovým tvarohem a malinovou omáčkou za 75 korun. Já jsem popravdě hrozně rád, že tam nebyla žádná zakysaná smetana, šléhačka a tyhle věci, protože to nikdy nedopadá dobře s palačinkou z dovozu. Tohle váží 376 gramů i s krabičkou a když si to otevřeme... jsem tu úplně zakřik. No, vypadá to přinejmenším zajímavě. Vidíme tam nějakou divnou hmotu, do který nám někdo schoval tuhle obrovskou palačinku. Tady máme nějaký ten malinový džem nebo malinovou omáčku. A tohle je ten limetkový tvaroh, jo? Jako nevím, jak to mám jíst popravdě, ale... prostě do toho zkusím takhle píchnout a uvidíme. Tak jako řeknu vám, že jak toho limitkovýho tvarohu, jak tam píšou, tak i ty malinový omáčky tady tolik, že ta samotná palačinka tady už nehraje prakticky žádnou roli. Ona tam prostě vytváří jakýsi dortovej korpus, řekněme, a tady máte prostě dva krémy, a ta samotná chuť je pak vytvořená těma krémama. Ale jako takhle, i přesto, že si tu jí docela blbě z té krabičky. A věřím, že kdybych to dostal na talíř, takže by to bylo i esteticky příjemnější. Ale jako chuťově je to opravdová bomba. A upřímně i ta porce pro mě jako pro jednoho je příliš velká. Takže jako úplně si dokážu představit, že bychom si jednu tuhle palačinku dali s Káťou na půl. A oba bychom byli spokojení. Všeobecně jídla, jako jsou palačinky s nějakýma krémama, šlehačkama a tak dále, jak jsem říkal, se hrozně blbě dováží. Vždycky to dopadne vizuálně špatně, ale když je chuť tak výborná jako tady, tak tomu dám klidně těch 9 bodů z 10. Uf, to jsem se zase krásně najedl, nebo možná trošičku i přejedl. Tohle byla, přátelé, recenze a ochutnávka jídla z restaurace Beach Club Ládví. A já musím říct, že jsem dneska víc než spokojený. Úplně všechno, co jsme tady ochutnali, tak chutnalo parádně. U každého jídla cena versus porce a kvalita toho jídla naprosto odpovídaly, aspoň teda podle mě. Kdyby dnešnímu podniku měl dát nějakou celkovou známku, tak by to bylo na skvělých 9 bodů z 10. A myslím si, že s klidným svědomím můžu doporučit. A pokud bydlíte někde v okolí Prahy 8 a třeba k vám dováží nebo máte cestu kolem, tak se tam určitě zastavte nebo si tam objednejte. Ochutnejte si to sami a udělejte si na to svůj vlastní názor, ale pokud to takhle kvalitně dělají vždycky, tak věřím, že budete naprosto spokojení. A pro dnešek je to ode mě všechno, přátelé. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád, jestli ho podpoříte jako vždycky lajkem a sdílením. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.